já jsem Limbo, vítám vás, budu natáčet asi videa pravidelně, další bude, nevím, někdy v úterý zase budou další, budou možná 2 vyjdou, no uvidíme, teďka nějak nemůžu čas. No a budu natáčet asi zábavný videa, pokusím se aspoň o to tady společně s Johanem, což je náš dvorní buzerant na mém dvoře, že Johane? Ano, jsem moc silný. A že jestli byste mě chtěli někdo, tak byste mi mohli napsat do komentářů, pokud tam žádné nějaké vůbec budou. Jako si myslím, že takové video s takovým silným, možná se radši nikdo nekoukne. Ano, myslím si, že Johan opravdu bych chtěl nějakého muže, už se ho dá hodně dlouho, ale nemůžu ho pořád najít. Pořád mi tady obtěžuje návštěvu. Vždycky jsem přitáhl nějaký kámoš a on mě vždycky vyskočí, zakryj oči a říká, hádej, kdo jsem? Že to takhle říkáš? No jasně, proč bych to nemohl takhle říkat? Protože to by tě přiteplený. Kdyby si aspoň řekl, jestli si mi nechceš třeba chodit. Ne, to by bylo moc na rovinou. Jasně, si jeden hezký takový, jako by chtěl vydírat. Tak jestli chceš vydírat, tak bys třeba nevůz prostě. Bych třeba někam do háje. Já potřebuju, aby mi sem chodila návštěva a ne, aby mě to nějak obtěžoval. Jo, Limbo si dělal včera IQ test a vyšlo mu, kolik jsi to říkal? 140. Jo, bylo to 140. A předtím byla taková divná čárka. Minus. No, asi bych to nějak neřešil, Limbo ty vole. Johane, neřeš to prostě, že jsi blbej. Kolik je 2 plus 2? Ty mě zkoušeš. 4. Ty vole. Kde je chyba? No, tak to je divný. Johan chce tady předvádět nějaký, asi to typuje, aby nalákal na sebe muže, aby viděl, jak je chytrý. Že je Limbo? No jasně ne. Zase Limbo? Já jsem Limbo, on je Johan. Ach jo. No nic, to je asi konec. Já s Johanem se půjdu do salonu krásy, aby trošku vždycky chytl barbičku. Protože takhle to asi nebude ono, no a já se s váma loučím a uvidíme se v úterý. Nazdar. A kdybyste mě někdo chtěl zavolat, tak by to bylo opravdu vele ideální a pojď už sem, ty vole. Nazdar.